Dalo by se říci, že se právě nacházíme v centru Dolní Krče. To je část pražské čtvrti zvané Krč, jižně od stanice Kačerov a západně od nemocnice Krč. Když překonáme stromy viditelné z této křižovatky, nalezneme uzavřené hlídané parkoviště. Dále za ním je business centrum s dalšími parkovišti a nějakými kancelářskými budovami. Pokud se v našem centru otočíme o 90 stupňů proti směru hodinových ručiček, spatříme jeden bytový dům. Zde bych zdůraznil, že opravdu jen jeden. Sice velký, ale osamocený. Otáčíme se dále. Na opačné straně hlavní silnice najdeme větší množství domů. Opět v naprosté většině případů s obytným charakterem, tentokrát pouze nízké třípatrové. V poslední čtvrtině na konci kruhu se spojuje vše, co jsme dosud viděli. Parkoviště, vysoké domy a navíc velké množství těch domů. Také se zde tomu říká sídliště Krč. Tato čtyři odlišná území logicky oddělují dvě silnice. Jedna z nich se jmenuje Štúrova a vede ze severu od Braníka a Horní Krče na jih na Libuš a Písnici. Druhá se jmenuje Zálesí a vede z východu od nemocnice Krč a Kačerova na západ na Lhotku a Novodvorskou. To všechno jsou významné lokality a skutečnost, že se nacházíme na křižovatce mezi nimi, napovídá tomu, že všechny autobusy, které mezi lokalitami jezdí, tudy projíždí. Takže se ptáme, jak vyřešit zastávku na tak velké křižovatce? První možností je zastávku vůbec nestavět. Procento lidí, kteří by zde chtěli přestupovat, je mizivé. A ti, co zde bydlí, by klidně mohli těch 200 metrů navíc k vzdálenější zastávce mimo křižovatku dojít. Druhou možností, pokud opravdu chceme využít křižovatky, je umístit čtyři nástupiště tak, aby každé směřovalo jedním ze čtyř směrů křižovatky, jako třeba na Palmovce. Poslední možnost výše uvedené problémy vůbec neřeší a prostě to na tu křižovatku nějak nafláká. A tato asi nejobvyklejší možnost byla použita i na této dolnokrčské křižovatce. Autobusová zastávka Zálesí má tedy 6 různých nástupišť. Dvě z nich jsou na severní tepně na Znamení a slouží pro linku 121, která odtud odbočuje doprava na západ na Novodvorskou. Ostatní linky, které míří na západ na Novodvorskou, přijíždí od Kačerova z východu a mají zřízena svá vlastní nástupiště v obou směrech na východní tepně. A to už jsou významné linky, které ve špičce jezdí v prokladu každých několik minut. Poslední skupinou jsou linky z východu od Kačerova na jih na Libuš. Ty samozřejmě projíždí okolo těchto nástupišť na východní tepně, ale nezastavují na nich a mají zřízena svá vlastní nástupiště až za křižovatkou na jižní tepně. Hlavním důsledkem tedy je, že linky směr Kačerov odjíždí ze dvou různých nástupišť. A aby toho nebylo málo, tak jen denní linky. Noční totiž využívají 3 nástupiště, pro každý směr jedno. Je pravda, že těch linek tu jezdí opravdu hodně a na jednom nástupišti směr Kačerov by se asi trochu motali. Ale 6 nástupišť na jedné zastávce se mi nelíbí. Prostě ne. Zbývá otázka. Kde je to centrum, které jsem na začátku zmiňoval? Tak, geometrické centrum Dolní Krče tu skutečně je. Můj odhad ho zařadil někam na parkoviště v té první čtvrtině. Jedna z centrálních křižovatek Prahy 4 tu také je. I když Praha 4 jich má hodně moc. No a jestli jste čekali nějaké historické nebo snad současné centrum ve smyslu náměstí nebo radnice, tak to je mi líto. Možná někdy příště. Tady bohužel nic víc než silnice, domy a zastávka, tedy hodně zastávek, není. A to navíc než 14% nedá.